Já se jmenuji Jaroslav Vlček a jsem vedoucí katedry fyziky na Fakultě aplikovaných věd. Náš výzkum je prováděn v centru ENTIS a je zaměřen na přípravu nových tenkovrstvých materiálů pomocí pokročilých plazmových technologií. Moje jméno je Petr Zeman a jsem vedoucím našeho výzkumného programu v centru ENTIS. Náš výzkum je zaměřen na aktuální témata v oblasti keramických a kovových tenkovrstvých materiálů a plazmových technologií. Máme nové materiály pro detekce plynů a používáme k tomu nanostrukturované materiály, zkoumáme, jak se mění jejich vlastnosti, když je v okolí nějaký jiný plyn. A v současnosti se zaměřujeme na detekci vodíku. My jsme výjimeční v tom, že rozumíme těm plazmovým technologiím, které nám v podstatě pomáhají vytvářet unikátní materiály. Takže třeba ty materiály nejsou někdy úplně nový, ale jsme schopni vlastně nastavit takové podmínky, že ty materiály třeba se známým prvkovým složením dostaneme do nějaké speciální struktury a tím vlastně získáme ty speciální vlastnosti. Kromě tohoto výzkumu se rovněž věnujeme počítačovému modelování připravených materiálů nebo zcela nových materiálů a počítačovému modelování a diagnostice vývojového plazmatu. Naše specifikum je kombinace teoretického vývoje plazmových technologií a experimentální přípravy tenkých vrstev. Kdybych měl asi říci, co se nám v poslední době povedlo, tak jsou to termochromické inteligentní povlaky pro takzvaná chytrá okna, která vlastně v blízké budoucnosti ušetří spoustu energie. Je pro mě zajímavé zabývat se něčím, kde jediné smysluplné kritérium úspěchu je být ne mezi nejlepšími v Plzni, ale mezi nejlepšími na světě. A kde nutnou podmínkou tohoto úspěchu není jenom nějaký druh hrubé síly, ale vlastní intelektuální přínos.